Bývaly to těžké časy. Zimy byly kruté, svetry kousavé, stopy neupravené a místo stoupacích vosků jste si na lyže mohli namazat tak akorát včelí vosk, dehet nebo smůlu z jehličnanů. Jako urychlovač na pár kilometrů posloužil rybí tuk nebo olej. Lyžování bylo sportem pro lidi, kterým nevadily smradlavé a ulepené ruce. Platilo to až do roku 1946, kdy ve Skandinávii vypukla lyžařská revoluce. Prezident švédské společnosti Astra Pharmaceutical Borg Gabrielsson a slavný švédský závodník Martin Masbo spojili síly a představili pod značkou Swix úplně nový druh vosků pro běžecké lyžování. Najednou už nebylo potřeba hledat materiál pro výrobu vosků v lese nebo ve špajzu. Revoluční vosky Swix byly vyrobeny ze syntetických surovin, na jejich vývoji se místo včel podíleli vědci. A byly to také první vosky rozdělené do barevných kategorií, do červené, modré a zelené. Opravdový zlom přišel v roce 1948 při olympijských hrách ve Svatém Mořici. Švédští reprezentanti při nich vsadili na vosky Swix, se kterými získali ve Švýcarsku všechny zlaté medaile v běžeckých závodech. I zatvrzelí příznivci včelího vosku a rybího tuku pochopili, že lyžařský svět se bude ubírat jinou cestou. V roce 1948 Swix navždy změnil lyžování. V průběhu dalších let se pak Swix už neoddělitelně spojil s Norskem. Přesunul se do Lillehammeru a domov našel hned ve třech továrnách a rozsáhlých vývojových centrech. Do jeho portfolia přibyly lyžařské hole. Každý rok jich Swix pošle do světa přibližně milion párů a vítězí s nimi nejlepší světoví běžci na lyžích, biatlonisté i sjezdaři. Od roku 1989 pak Swix lyžaře také obléká. V jeho sportovních kolekcích je široká škála outdoorového vybavení od funkčního prádla přes oblečení pro rekreační sportovce až po týmové kombinézy pro reprezentační týmy. A mezi tím vším najdete také jeden skvost. Ikonickou pruhovanou čepici Gunde, která byla poprvé vyrobena už v roce 1974. Nese jméno lyžaře Gunde Svena, který s ní vítězil na olympijských hrách i na světových šampionátech. Za těch více než 45 let se vzhled Svenovky, jak se jí přezdívá, prakticky nezměnil. Stále mu dominují barevné pruhy, symbolizující tehdejší barevnou škálu vosků. Také pro lyžaře v Československu byla něčím víc než čepicí. Chtěl jí každý, ale koupit se nedala. Během těch let se stala součástí výbavy reprezentantů, servismenů i fanoušků. Fungovala jako úplatek i jako cenný artefakt, který byl v zadrátované zemi ještě cennějším zbožím než samotné vosky. Tohle je almanach, který tvořila babička z novinových výstřižků a pomohl osvětlit, jakým způsobem se vlastně děda dostal k Martinu Masbu a ke Swixu. Historie značky Swix v Československu je vlastně velmi dlouhá, delší, než bychom si mohli myslet, a je spjatá s mým dědečkem Václavem Weisshoitlem. Václav byl poválečný maratonský mistr a později i lyžařský šampion. A díky tomu, že udržoval přátelské vztahy se svými soupeři, skandinávskými, třeba s švédským mistrem světa Arne Anderssonem anebo norským maratonským mistrem Jonem Sistadem, tak i díky tomu se seznámil se zakladatelem značky Swix Martinem Masbo. A protože Martin Masbo sám byl velký lyžař a potkávali se na zahraničních lyžařských závodech, tak se dědeček pokoušel do Čech dovést kvalitní norské vosky.
No, v plném počátku byla cesta vosku Svix do Československa zcela neoficiální. Dědeček, který, jak jsem zmínil, se účastnil zahraničních závodů a protože se umisťoval, tak tu dobu měl možnost, ceny se údajně dávaly tak, že byl jeden velký stůl, na kterém byly vykládané hodnotné ceny a vítězové si mohli vybrat, co se jim zrovna líbilo. A dědeček vždy volil tak, aby buď to si rovnou vzal vosky Svix, anebo aby si vybral cenu, kterou potom za vosky Svix vyměnil. A s Martinem Macbou vymysleli, že by mohli vyměnit jablonecké sklo za norské vosky Svix. A v Norsku se říká legenda o tom, že kolem roku 1954 vyjel z Jablonce vagon plný jabloneckého skla a z Norska byl vypraven vagon plný modrého extra. A tahle zásoba údajně vydržela na skoro 15 let. Až téměř po 20 letech, v roce 1967, vstupuje na scénu Václavův syn Jan, můj táta, který v tu dobu aspiroval na účast v lyžařském mistrovství světa a připravoval se ve Švédsku, kde se setkal s rodinným přítelem Martinem Macbo a uzavřeli zajímavou sázku, která zněla tak, že pokud se Jan umístí do 50. místa ve slavném Vasově běhu, tak Martin Macbo zabezpečí českou reprezentaci vosky Svix na celý rok zdarma. V roce 1968 se táta umístil přesně 50. ve Vasově běhu a zajistil tak vosky Svix na celý rok a co bylo důležitější, jejich neomezené množství. V roce 1972 se seznámil s Haraldem Bierke. Později se z Haralda stal jeden z tátových nejlepších přátel. Harald tehdy působil jako produktový manažer ve firmě Svix a táta ho přesvědčoval o tom, že by stálo za to zkusit dodávat vosky Svix na československý trh oficiální cestou. Jediná šance, jak vosky Svix dostat oficiální cestou do Československa, bylo přes centrální nákup na brněnském veletrhu, kam Harald dorazil ze 14 lahvy pravého francouzského koňaku a několika kartony cigaret Marlboro, protože v tu dobu nákupčí zdaleka nezajímala kvalita vosků Svix, ale něco zcela jiného. A protože si pánové z celé situace dělali i tak trochu srandu, tak táta naučil Haralda jediné dvě české věty. Nevěděli totiž, kdo přijde, jestli přijde nákupčí muž nebo nákupčí žena. Takže měli připravené dvě varianty. Pokud by přišel muž, tak ho Harald uvítá ve stánku větou sedni si, ať ti nevisí. A v případě, že by přišla žena, tak měl Harald připravenou větu dej mi hubičku na tu spodní trubičku. Je to něco, na co Harald dnes velmi rád vzpomíná a věty si dodnes pamatuje. Tato neotřelá strategie zafungovala a vosky Svix bylo možné koupit nejprve v Tuzexu, později i v Priveru. A to až do roku 1989. Poté táta založil společně s Michalem Olekšákem společnost Sprint a řekněme novodobou historii značky na československém a později českém trhu už známe. Co se táta začal naplno věnovat obchodu, tak neztratil vazbu na českou reprezentaci a začal českou reprezentaci podporovat ne jako člen Racing Service týmu, ale jako distributor.
A ta spolupráce je dlouhodobá, měla pravda nějaké přestávky, ale jedná se o něco, co trvá už víc než 20 let. Jak se obléknout na běžky? Základní pravidlo říká, hlavně se nepřehřát. Když k tomu dojde, začnete se potit a následně prochládat, ztratíte výkon a budete se trápit. Tělo totiž podává nejlepší výkon, pokud se mu daří udržovat teplotu 37 stupňů Celsia. Proto je klíčovým parametrem oblečení prodyšnost. Swix má díky vlastnímu vývoji know-how, jak kombinovat střih, membrány a materiály tak, aby byl produkt co nejprodyšnější a současně chránil před větrem a vodou. Stejně jako při jiných outdoorových aktivitách, je i na běžkách vhodné používat metodu vrstvení, tedy oblékat spíše víc tenčích vrstev než jednu silnou. A to hned ze dvou důvodů. Za prvé, jednotlivé vrstvy je možné odkládat či oblékat podle aktuálních podmínek. Za druhé, každá z vrstev má svou specifickou úlohu. První vrstva, triko, odvádí pot od těla. Druhá vrstva, mikina, udržuje teplo. Třetí vrstva, bunda, chrání před větrem nebo mrholením. Existují ale i jiná řešení. Swix ve své technologii Next to Skin spojil první a druhou vrstvu do jedné, čímž naboural zažitá pravidla. Next to Skin se obléká přímo na tělo, od kterého odvádí vlhkost a uzamyká ji na povrchu materiálu. Přitom ale udržuje tělo v teple jako druhá vrstva. A co na nohy? I tady je důležitá prodyšnost. Ideální je vybrat si takové kalhoty, aby pod ně bylo možné obléct ještě první vrstvu. Nezapomeňte ani na doplňky, mezi které patří například rukavice, čelenky nebo čepice. 30% tělesného tepla totiž uniká hlavou. A dál? Pak už stačí jen připravit lyže a užít si to. Pamatuju si na jeden zážitek se Swixovou páskou. Bylo to na závodech, kde nám profukovali okna a Swixovou pásku jsme použili na zalepení těch průduchů. A přišel v té době náš finský trenér, který se podivoval nad tím, jak jsme asi kreativní a říkal, hey, you Swix it. Takže to je můj zážitek. A do nového roku bych chtěla všem popřát hodně štěstí, zdraví, lásky a aby nejenom vaše lyžařská stopa byla vždycky na modré extra. Tak se Swixem mám zážitku opravdu hodně. A vzpomenu si třeba na jeden hezký z Nagana, když můj trenér Standa Freehouse říkal, že mazal starý dobrý modrý extra, ale že už má v kufru posledních pár špalků a že až dojdou, tak prostě modrý extra už mít nebudeme. A tenkrát mu lidi z celé republiky, nebo ne z celé republiky, ale několik lidí nám začalo posílat starý dobrý modrý extrovky. Takže se nám rozšířily zásoby. Ale jinak těch vzpomínek a krásných zážitků je určitě hodně. A prosím vás, přeju vám krásný sportovní Vánoce, ať jste zdraví, šťastný a v příštím roce se máte co nejlíp. Chtěl bych poděkovat za to, že i díky vám historie Swix pokračuje dál. Přeji vám hezké Vánoce a ať nám nasněží.